Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ahoj, jsme tady zase. Předčasně trošičku. Ale dneska jsme zavítali do Hradce Králového na Night Run 26. dubna. No a strejda tým, já a nejkrásnější Maušáček, jsme na Masarykově náměstí v Hradci Králové. No nebo sem vyšlete děti, je to jedno, tancovat někdo může. Pánové, nám to dej nahlas. Parádní muzika. Dneska tady mají speciální vodiče, nemají tady Keňany, ale mají tady speciální vodiče. Tady. Mají žluté vesty. Něco málo přes 3/4 hodiny zbývá do startu historicky prvního GP baterist Night Run 2014. První závod ze 6 je právě tady v Hradci Králové. Doufám, že si to všichni pořádně užijeme. Dneska odjíždíme v tomhle, minulé tomhle Bavorák. A vlastně i cíl. A tady se nastoupí startovní rouš. Huta na mamuta. Jsme na trati, asi 20 metrů od startu. Je to metřilová rovinka, takové hustý esíčko. A tady poletím rychlostí Keňana. A do toho cesta! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, také místo. Tady. Přiběhneme se kde. Od tam tak. Dolů. Pod mostem. Bych tě pak, až tady a do záru do Jaráckých sadů. Tak bych tě pak mohla natočit tam, vidíš. Jako. To bys mohla, ale nesmí tě přejet auto. Uvidíme. A pak cestou zpátky se vracíme tady po skalech nahoru. A do cílové rovinky. To bude mazec. A kde má start? 15 minut do startu. Já už bych radši šla tam. Pohodě. Oh, yeah.
veškerá zvícený. 5, 4, 3, 2, 1 Tamhle nám utíká v dáli. Jsem v cíli 46, 40, měla to být nějaká desítka, ale připadá mi to bylo kratší a pocití dobrý. Chtěl jsem to být, že pod 50, pak se to povedlo. Takže s na tým ukončujeme misi Night Run Hradec Králové. Hrem si ještě dá pár rozhovorů tady do televize a s Maušáčkem s vámi loučíme, je krásný večer. No, Johnem Bonjovým, který zpívá, že to je jeho život, přesně tak, jako ty naše. Tak jo, mějte se krásně, cvičte, sportujte a bukvice ještě. Ahoj. Čau. Ahoj.